Zdravím z přírody. Kdybych si tu v té době měl vybrat nějaký indiánský jméno, tak bych si dal jméno Spařený rypák, protože jestli mi na tom všem okolo té infekce vadí něco, nevadí mi zavřen hospody, pivo si koupím domů, manželku si máme pořád co povídat, nebo s dcerama, nevadí mi cesty do zahraničí, vadí mi roušky jakýhokoliv charakteru, protože mám sice brýle proti sluníčku, ale nedávám si je, protože chci si jako prostě obličej nějakým způsobem zregenerovat, protože když chodíte po městě nakupovat pro benzín a tak dále, máte roušku, já mám takovou to docela přilehající, on to není respirátor, ale je to z takového jako materiálu, že když jsem do toho včera zkoušel s vařící vodou, protože koronavirus by měl odolávat maximálně 27 až 60 stupňů, vědci zase přišli na to, tak jsem do toho nalil vodu, která měla tak 95, abych to propláh a není mi jasný, proč bych to měl vyvařovat, já nevím kolik minut, tak v tom držela ta voda jako ve vaničce, takže to asi bude docela dobrý, ale stejně tak to nedejchá prostě a když to máte potom na sobě, já jsem zvyklý jako svobodně dýchat, tak mi napadlo tak, jako když potom si to sundáte, tak mi napadl ten název Spařený rypák, protože nic jiného mi nenapadá. Já se tomu zase směju, protože my se potkáme na ulici s lidma teď. S některýma se poznáme jenom podle toho, kdo venčí, jakýho psa, pejskové jsou furt stejný. Někdy prostě až, já když si vezmu tady ty brejle a tady to si vytáhnu nahoru takhle, jo, tak jako nějak uhlednějc, tak je to přepadení banky prostě, jo, to někdy vidíte, že ty lidi až uskakují, když večer venčím psa. Já to nenosím třeba tady v přírodě, kdyby mi chtěl někdo nahlásit, tak tady široko daleko nikdo není, jo. Jezdím v autě v jednom, v druhém jezdí manželka, takže ani nejezdíme v každý ve stejném, dá se říct. Takže já nevím, prostě je mi to z těch všech úlideb, který jsou, nebo ne úlideb, takových těch postižení nebo nutných věcí, s kterými naprosto souhlasím, je mi to nejméně příjemný ta maska, ale to asi spoustě lidem, protože mám kamarády, kteří říkají, já to nedám prostě, obdivuju prodavačky, obdivuju prostě všechny, kteří to mají celý den, to je úžasný, opravdu. U nás v práci se to zatím nějak moc neřeší, o tom bych se radši nešířil a já to teda řeším, já jsem disciplinovaný, já jsem stará škola ještě, takže když mi někdo řekne, byli jsme zvyklí poslouchat a ono to má něco do sebe. Neměli jsme plnou hubu demokracie, že prostě, jako mají Němci, jsem včera slyšel nějakýho, nevím, jestli to byl hygienik nebo nějaký kašparejch, prostě, ať mě to proměl Němci, ale začínají mi docela srát. No, už další dobu. Takže prostě, tam jako říkal, že jako oni svobodná země a demokratická přece, tak co chtějí, jako jo. Takže to jsem nechtěl, ale musel jsem, takže pokračuju, co jsem po přivítání, že zdravím z přírody, chtěl říct, měl jsem tady sebou už několikrát tady ten nůž, dokonce jsem o něm natočil video a jelikož mám nějaký problémy s ukládáním těch natočených věcí do počítače a musím prostě, když dělám video, to stočit hned, já se musím dívat do kamery, protože mi jeden člověk dneska vyčet, že jsem křivák, že se nedívám do kamery, tak se dívám do kamery, jo. Takže, když mi svítí sluníčko do očí. Takže prostě jsem to musel natočit znova, protože jsem si to vymazal z foťáku. Já to musím dávat z fotoaparátu jakoby přímo do toho movie makeru a stříhat to a tak dále, pak to uložit a pak teprve, protože když odpojím foťák, prostě když to řeknu laicky, tak se mi ztratí video, jo, z počítače, jenom když je zapnutý foťák.
Zatím mi ani Fanda Guru nepomohl s tím nějak, protože on na YouTube mě nic nedělá, ale asi se na to kouknem, ale tak musím na to myslet. Já jsem na to nemyslel, já jsem se vymazal s videama, který už jsem měl natočen, jsem si namazal, namazal, vymazal tady povídání o tom mesto noži. Je to nožejk od Michala Polínka, mám od něj několik nožů, precizně udělaná kudla, jednoduchá, ale celkem jakoby vymakaná tím, že má tady na tom ten bolster, že je tam zarážka, že kdo se bojí, že sjede ruka, tak se o to zastaví. Má tvarovanou ručku, celkem jednoduše, ale padnoucí dobře do ruky. Materiál čepele je Elmax, je to leštěný, nikdo to nemá rád. Já si nějak to neřeším, protože, jak jsem říkal, jak víte, já si na vojáky nehraju a můžu si kouknout, jak mám spařený ten rypák, nebo si vydloubnout třeba nějaký ospalek z voka, nebo něco podobného. Prostě nevadí mi to, jo? Hází to prasátko asi, možná hodím na vás prasátko, tak. Ale je mi to celkem fuk, protože zase, když se dělá s potravinama, což se většinou takhle venku dělá, tak to nepřekáží nijak. Velikostně je to prostě zhruba 11 na 11, jo? Z nějakým milimetrů. Asi 225 mm má celý nůž, takže zhruba těch 11 na 11. Je to úžasně vybroušený, jako já jsem, když jsem se o něj zajímal, ten už, tak jsem Michalovi psal, co je jako na konci, že si myslím, že to je dlouhý takovýhle ten vysoký výbrus, plochej, no, jak to jinak nazvat, že jo, a s nějakou fazetkou, a on řekl, že tam fazetka je, ale já ji tam nikde nenašel. Je to úžasně vybroušený do tenka, jako řeže to, já potom ukážu ještě, jak to řeže, ale to řeže prostě excelentně, to je, já nevím, no. Tyhle ty, je to asi jeden z nejřezivějších nožů, co mám. A není to zrovna v Skandy ani. Dá se říct, že by z toho mohl být úspěšný časem konvex nějaký, nevím, ale je to prostě krásně rovně vybroušen, není to nějak do oblouku. Má to asi 3,5 mm tloušku té čepele. Jak jsem říkal, Elmax, prvotřídní ocel, bolster je z nějakého nerezu, ručka je z palisandru Santos, jo. Ještě taky ukážu, protože opravdu je to kudlička precizně udělané. Takové připomínající některé nože od Dohnalů. Pouzdro taky perfektní, to nemá chybu. Já teďka nešiju moc, nebo vůbec, možná se začnu, ale jsem rád, když mám pouzdra od těch nožířů, protože tady třeba tady s tím probráním takový, to se mi líbí, já to nedělám. Dělal jsem to někomu na zakázku, ale jinak to nedělám. A zase líbí se mi to, když to někdo dělá, tak udělám zatřesu, protože prostě si to lidi přejou, aby věděli, že to opravdu drží. Tam to drží tady tím vybráním a tím bolstrem, že tam do toho zapadne. Nožík má 132 gramů, lehonkej obratný nožík na běžné používání do přírody. Nebudu s ním bátonit, protože to nedělám, to už každý ví. Jestli by škrtal Firesteel, nevím, to taky nedělám, ale myslím si, že jestli bude vidět, jak tam lítají hoblinky takový, tak si myslím, že by jako, kdyby škrtal, jo. Nevím, jak škrtá Elmax, já natočím video o Firesteelech taky, protože už jsem to někde říkal, jsem si je zkoušel zase nějaký čas doma, když manželka usnula, tak jsem s ním škrtal do dřezu, aby ho tam neviděla, aby mi zabila. Pak jsem ty okuje drhnul, aby to tam nebylo vidět. A zkoušel jsem spoustu Firesteelů, spoustu materiálů na to škrtání a potom řeknu, co tak se mi jako z mýho hlediska jevilo, když už to teda někdo dělá, já to používám taky někdy, ale jako nemusím to mít za každou cenu, po každém rozdávání ohně, při každém rozdávání ohně. Takže to je nožík od Michala Polínka, tady je jeho logo,
takový krásný sluně to je, jestli se nepletu. Pouzdro taky skvělý. No a já teďka s ním říznu trošku, aby bylo vidět, opět ne o zem, ale do dřeva, aby bylo vidět trošičku, jak se chová, když se řeší s tím nejrozšířenější asi materiál, který my, co chodíme do přírody mimo potravin, děláme, a to je dřevo. Teď vezmu jiný nůž, aby se to dal porovnat, protože někdy to někoho zajímá. Je to nožík taky s fazetou, sice malilinko větší, ale opravdu jenom malilinko. V tom rozdíly, ale není to tak hrozný. Teďka zkusím se Skandy Vibrusem porovnat. Vždycky to dá chvilku, to už jsem říkal minule, než se člověk převexluje ten úhel. To jednou porovnám. Pes to úžasně řeže potraviny, jo? To je snad každému jasný. Co se týče silovýho říznutí. Je to suchý jasan zase, jo. Já tady prakticky nic jiného nepoužívám. Víte, že to řeže jak steklý. Toto se zařezává hodně. Ještě tady třetí nožík. Tak, je takový krátká ukázka, jak to řeže. A já tady mám takovou věc, kompas jsem jí dal. Musím najít. Viděl jsem tady, že ukážu, jak se řeže tuška. Už mi někdo na to upomínal, slušně, ale chyce toho jeden neslušnej a napsal tam
že jsem lhář a takovýhle ty pičoviny se tam píšou, tady ty trotlové. Takže nejsem lhář, neměl jsem tušku, nemám ji doteďka, protože mám dojem, že papírnictví jsou zavřený, já jsem se k tomu dostal, ale určitě natočím ještě video s tuškou. Tady jsem jenom chtěl ukázat, já to ukážu v akci, je ten lískovej proutek a tady místo té tuhy je ta duše, ta duše vidět, jo, se tomu říká. Takže já to ukážu, jak to dělám. Dělám to úplně jednoduše, že prostě jedno, jestli ta tuška je kulatá, protože tušky jsou kulatý i raz, dva, tři, asi šestihraný, že jo. Tak prostě si nasadím nějaký rozumný úhel a řežu takhle do kolečka. Otáčím si to. Pak se mi tam za chvilku začne objevovat ta tuha, což tady bude ta duše. No a teď to už jenom takhle ostrouhám do hladka. Pořád to otáčím. No. Tady zase vykukuje, jo, ta duše. Pochopitelně, že ta tuha je tvrdší, takže je špičatější. Jo. Takže takhle řežu tušky, pastelky. Jo, dá se říct, nechci říkat stovky zrovna, ale desítky a desítky určitě. Takže to jen tak na závěr, co jsem slíbil, ale ukážu to na tušce, protože určitě se zase najde někdo, kdo řekne, no ale ty jsi to ukazoval, tuška něco jiného. Ano, tuška něco jiného, tu s tím se nedá psát, to každý pochopí. Ale stejně tak, jako je měkká ta, ono záží, jestli řežete, když jsem třeba manželce ořezával ještě dřív, když byly, nebo já nevím, jestli ještě teď co, ale už to po mně dlouho nechtěla, ty tušky na obočí, nebo co se s tím ženským malujou, zvýrazňují obličej, tak tam je ta tuha strašně měkká, tam to opravdu chcete bláto, to chce strašně klasická tuha, jako to je sranda, to není nic, takže takhle no. Takže to je nůž od Michala Polínka a taková malá ukázka jenom, jak řeže do dřeva, budou zase nějaký materiály jiný, což znamená potraviny, protože já s tím nebudu bodat ani do karoserie auta, ani s tím nebudu odvírat konzervu. Za první mě to bylo líto, za druhý na to existuje zase speciální nářadí. Takže nůž od Michala Polínka s pouzdrem. Lehká, jednoduchá kudla, pohledná a myslím si, že kdo má od Michala Polínka nějaký nože, já jich mám, čtyři, tak jeden lepší než druhý, precizně udělan, opravdu perfektně, perfektně nabroušen, perfektně zpracovaný, žádný přepleskaný, všechno má svůj účel, jo? Takže to je pro dnešek všechno a u dalšího videa se těším, na shledanou.